Ahoj, dneska jedeme za člověkem, který je považován za dezinformátora a šířitele ruské propagandy. Ale pozor, to takovým způsobem, že je za to údajně placen Kremlem. Žarko Jovanovič je takto označován některými organizacemi, médii a dokonce i vládními představiteli. Já jsem ale nikdy neviděla důkaz, proč tuto nálepku dostal, a tak jsem se ho na to jela zeptat sama. Kdo je Žarko Jovanovič? Jak by ses popsal? To je dobrá otázka. O tom jsem teda zrovna vůbec nepřemýšlel. No. Tak asi nějaký normální člověk, je mi 50, chodím do práce, jako nevidím se nějak výjimečně, jsem možná trošku aktivnější než jiní, možná jako nemám zrovna IQ 100, ale jenom 120, nebo něco takové, že nejsem ani geniální, nejsem snad ani imbecilní, když mnozí mě za imbecilního považují, takový bych řekl normální. No. Kdyby jenom za to, já to, co jsem o tobě slyšela, tak mě málem jako překazilo tu cestu sem. Já jsem se fakt bála, že jedu za nějakým jako třeba agentem Kremlu nebo něco, a já jsem tě našla v optice. Sedět no. Tam, jako co jsi tam dělal, to pracuješ, je to, je to, je to, je to naše rodinná firma, no. máme ji už někdy od 93. roku, takže jsem to teďka rychle počítal, jestli je to 31 let nebo 30 let, no, takže tak, no, taky je to takový konzervativní, jako. Já jsem byla překvapená, protože opravdu ty demonistické věci, co jsem všechny slyšela, jak já jsem myslela, že vylezeš z nějaký černý limuzíny s ochrankou v černých brejlích a našla jsem tě teda v obchodě s brýlem a... Takový, proto říkám, no, není to asi moc sexy. Dobře, a ta tvoje novinářská a publicistická činnost, to je tvůj koníček spíš? Nerad to nazývám koníčkem, protože jako to nedělám pro zábavu, jo. Ale je to něco, co prostě dělám mimo svoji práci, jak říkáš. Takže v tomhle smyslu by to mohl být koníček. Já jsem s tím začal někdy cirka před těmi 10 lety a vedlo mě vlastně k tomu takové jako směs pocitů a i mý výchovy, kdy jsem zaprvé se střet s tou realitou popisu tím mainstreamem událostí, kterým jsem byl přítomen, že ten jejich popis naprosto neodpovídal té realitě, anebo se snažil tu realitu nějakým způsobem deformovat, jo? Protože samozřejmě šikovnej novinář, kameraman, fotograf dokáže prostě nějakým způsobem tu událost posunout ve prospěch buď svýho pohledu, nebo nějakého pohledu, který dostal za úkol. No a já jsem prostě tehdy se zúčastnil nějakých veřejných, řekněme, demonstrací nebo výstupů, protože to nebyly jenom demonstrace, byly to i třeba besedy a tak dále. A najednou jsem prostě si čet v novinách. Něco úplně jiného, nebo když jsem byly nějaký tehdajše, ty videa tak neběžely, tak byly spíš statické fotografie, tak jsem viděl fotografie prostě záměrně nějak zdeformovaný, aby ten nějaký normální, řekněme, většinový, ať už volič nebo divák prostě se třeba od toho distancoval nebo nechtěl s tím mít nic společného, protože tam byl někdo zrovna ne dobře oblečený, nebo někdo, kdo mu chyběly třeba zuby, nebo prostě nějakým způsobem nestandardní. Takhle nějak vzniklo to označení dezoláti, asi, že říkají, že jsou lidi, co nemají zuby. Tak, jsou to prostě, jako, ale bylo to o tom, že když se na tom nějakým setkáním prostě sešlo 100 nebo 200 nebo 300 lidí, tak a bylo tam 5 nějakým způsobem se odlišujících, tak i pro ty fotografy samozřejmě vizuálně zajímavý, když se někdo odlišuje, že? Když je tam prostě někdo, koho potkáte běžně na ulici, ani se ho nevšimnete, tak to jako nemá čtenost, nevyvolává to takový emoce a tak dále, no. Takže jsem si řekl, že je s tím třeba něco dělat. A tehdy jsem začal fotit a pak jsem začal natáčet videa,
No a jak se zlepšovala mobilní síť a vůbec jak se zlepšovaly prostě ty nástroje na těch sociálních sítích, tak jsme dělali, nebo jsem začal a pak jsme se k tomu přidali. Takže děláš i online. Děláš živý, hlavně živý vstupy prostě od někud, což já musím říct, že... V tuhle chvíli 90% našich výstupů jako Raptor TV jsou online nesestříhaný prostě. Hmm. Vlastně jenom přenášíme to, co ten člověk, když by tomu byl přítomen, tak co by mohl vidět nebo co by viděl, tak my online přenášíme a on to s odstupem několika milisekund může vidět a může se na to udělat svůj vlastní názor. Hmm. Dokonce na rozdíl i od jiných televizí, když jako to prakticky ani nekomentujeme. No právě, no. Já jsem si všiml právě častokrát, že se třeba konala na Václavku nějaká demonstrace a Česká televize buď tam vůbec nebyla, anebo když tam přišli, tak udělali nějaký tříminutový vstup a samozřejmě úplně totálně jako zmanipulovaný, jak říkáš, byli tam zabraní lidi třeba špatně oblečení nebo se špatným chrupem a tak dále. A to bylo všechno, zatímco teda u tebe bylo vidět na tom živém vysílání opravdu, jak to probíhá, kolik tam je zhruba lidí, člověk si mohl udělat trošku lepší obrázek. To byl vlastně ten cíl, co jsem si vytyčil a který snad i do dneška nějakým způsobem splňujeme. A jinak s tím mám úplně stejné zkušenosti, já jsem nejenom na těch různých setkáních byl, ale jsem je organizoval a pak už to byla samozřejmě i o nějaká obrana před tím, aby pak nás nějak budou říkat, co se nám dělo, nedělo, jak to probíhalo, tak aby ten záznam z toho existoval. Dneska naše záznamy používají i mainstreamový média, aby vlastně, že nemusí nikam chodit, nebo některá se cítí třeba ohrožená, tak vlastně ten náš záznam pak využijou, že ho komentují a i využijou třeba naposled třeba záznam z demonstrace využili reportéři ČT. Dokonce i bez odkazu, pak se za to omlouvali. Takže jsme, říkám, takovým tím prvotním materiálem. A to použili tak, aby tam o tobě jako řekli něco špatného, nebo bylo, že jim to potřebovali, se jim to hodilo. A jim se to hodilo ty záznamy, aby tím dokreslili ten průběh té demonstrace a zapomněli, že ty záznamy nejsou jejich. Uh-huh. Za což teda říkám, se omluvili, abych jako neříkal, že se za to neomluvili, následně se za to omluvili a ten zdroj tam uvedli. Dobře. No a jenom navážu ještě na to, že vlastně jak jsem ty demonstrace vlastně některý a setkání dělal, tak samozřejmě se aspoň u některých těch prvních se třeba Česká televize snažila dělat nějaký rozhovor, i ho natočila, ale vživo ho neodvysílala. Mm-hmm. Jo, což ještě další vlastně takovej prvek, že nejdřív to naprosto ignorujou, pak to deformujou a pak ještě jako když už něco natočej, tak to neprojde tím schvalovacím procesem. Nebo já neznám to zákulisí úplně, takže ten rozhovor určitě neodvysílají. A pokud ho odvysílají, což je zase musím vzpomenout jako ten pořad Reportéři ČT, tak třeba jsem za mnou přišel ten hlavní vlastně producent jedné části a říkal, já ten díl postavím na vás, jako ten díl trvá 25 minut, tak tam budete mít velký prostor, tak jsme skutečně natočili společně možná 30-40 minut, já jsem samozřejmě nečekal, že bych tam měl 25 minut, ale čekal jsem, když někdo, když to řeknu, jako se mnou natočí 30-minutovou metráž, takže mi dá třeba prostor 3 minuty, kolik bys řekla, 10%, že z toho využije. No. No. A, ne, měl jsem tam prostor asi tak 20 sekund. 20 sekund. No jo, z těch 30 minut. No. Mm-hmm. Takže takhle to je. Takže vlastně já jsem tam byl jenom, aby tenhle ten reportér ještě měl takový náznak, že jako aby, když je to ta reportáž jako o mně, nebo to, že bych tam aspoň nějak měl byl, protože jinak většina těch novinových článků a reportáží o mně už jako mě zcela ignoruje a jenom papouškuje to, co si kdo přečet, nebo co to dalo V, co to dalo C a vlastně s tím pracuje jako s nějakým faktem a mě nedává vůbec žádný prostor. Mm-hmm. No, tak mě ještě teda zaujalo ta Česká televize, která si půjčila od tebe ten záznam. Mm-hmm. Přitom někteří lidé, média, některé organizace tě pokládají nebo prohlašují přímo, že jsi dezinformátor. Mm-hmm. Takže
jak je možný, že Česká televize si půjčila video od dezinformátora, nebo teda jím nejsi tím dezinformátorem? Já, jako takhle, samozřejmě tohle je asi jako strašně široká. Tohle bychom si mohli udělat jako besedu na tohle téma, dokonce bychom to ani v jedné besedě jako nevyřešili. Zaprvé, jako já vůbec nevím, jak si ten pojem dezinformátor jako prostě představit, kdo ho naplňuje, nenaplňuje, kdo o tom rozhoduje. Těžko se k tomu jako vyjadřuje, chápu, že to je asi nejsem teda odborník na jazyk český, ale asi je to jako něco pejorativního nebo negativního, nebo je to asi nějaký ekvivalent, já to tak chápu, lháře nějakýho. Server manipulátoři, který vlastně, se kterým spolupracuje Facebook, že jo, v České republice, a považuje vlastně od nich informace jako za směrodatný a dokonce potom píše k jednotlivým příspěvkům i jejich takový ten komentář, pozor, tady jsme si ověřili pravost, pravdu a tak, což jim vlastně poskytuje teda pan Cempr z těch manipulátorů, tak tam o tobě píšou, že jsi jako prokázaný dezinformátor, což je teda jako lež. Nevím, jak se to jak být certifikovaným. Asi když jestli je jako servomanipulatoři.cz jako nějakým certifikační autoritou na to, kdo je dezinformátor nebo ne. Facebook, tak no, to tak, já jsem zažil, víš? No oni tak asi aktuálně, že jo, tak Facebook zase já nechci teďka odbíhat od našeho tématu nebo tady dávat prostor Facebooku, ale já ho zase jako Facebook trošku chápu, tam ten systém je takový, že Facebook je samozřejmě pod tlakem jak v těch, řekněme, oficiálních struktur vlád a tak dále. A myslím si, že jádro toho Facebooku je prostě biznis. Jemu jde o biznis, má nějakou myšlenku, chce jí spojit s vyděláváním peněz. A samozřejmě je pod tlakem, řekněme, i obou stran, že jedna strana křičí, že je málo svobodný, druhá strana křičí, že je moc svobodný. Samozřejmě, že taky o to, jak každá z těch stran má váhu, protože samozřejmě, když na vás tlačí premiér nějaký státu nebo Evropská komise, tak jako asi to není žádná legrace. Takže ten... No, ale ten cenzoring jim teda fakt moc nejde. No, oni za poslední dobou jako odstraňují opravdu úplně věci nesmyslený. Jako takhle, totálně. Já myslím, že oni to šli takovým tím alibistickým způsobem, aby se jako vlk nažrálko zůstala celá trošku, protože oni vlastně, aby oni nebyli označený za cenzory a zároveň tomu tlaku těch neziskovek jako nějak vyhověli, tak vlastně řekli dobře, tak nám řekněte, kdo je ten dezinformátor, a taky samozřejmě ten Facebook za nějakou tu certifikaci nebo vlastně jim platí, že jo? Takže je to takový tyhle ty lidi, co si myslí, že mají patent na pravdu a schopnost někoho certifikovat, jestli je takový nebo makovej, tak samozřejmě i vybírají, a to samozřejmě je případ i toho zmiňovaného manipulátoři.cz, který už dneska snad nebo se nějak transformoval, nebo z jedné neziskovky na druhou, tak je to samozřejmě výpalný, protože je to samozřejmě tu jejich činnost je financuje. Že? Takže v neposlední řadě je to zdroj jejich peněz, ten Facebook jim je jako výpalný prostě posílá, aby mohl říct, podívejte se, my se jako nějakým těhu validitou těch zpráv na Facebooku, aby jsme předcházeli nějaký panice a desinformacím, tak zabýváme. Najali jsme si tyhle neziskovky, od nich máme jak to, a zase jako na druhou stranu, aby uživatelům, jako jsme my dva, mohli říct, podívejte se, na nás se nezlobte, my prostě tady máme nějakou jinou certifikační jako autoritu, která nám řekla, že jste takový nebo makový. My vás jako vypneme nebo omezíme, ale samozřejmě vám nebráníme se obrátit na soud a vy si to soudně nějakým způsobem, třeba i s námi vyříkte, a může se stát, že třeba kdyby jsme se na ten civilní soud obrátili, tak by nám radši jako Facebook zaplatil pár milionů dolarů, než aby odvysílal to, co chceme odvysílat. No, to je zajímavá myšlenka. No, jak říkáš, právě tady s tím obrátit se na soud, tady třeba o tobě píšou na tom webu manipulátoři a dokonce i na fóru 24, že jsi aktivní spolupracovník ruské armády dokonce.
tak už je to docela drsný, ne? Po mě toho píšou spousty, jako tohle jsou jako samozřejmě hrubý lži a nesmysly, ale je to v tom jejich světě, je to normální a doufám, že to není normální ještě ve světě celkově. To se těžko komentuje, samozřejmě oni tohle nejsou schopni nějak prokázat, co to říkám, jsou to lži a nesmysly, nicméně jejich divákům to nějakým způsobem vyhovuje, nebo to naplňuje ten obraz a upřímně řečeno, oni si taky musí jako, když chcete s někým bojovat, tak musíte mít s kým. A když ten někdo je moc slabý, anebo neexistuje, tak si ho musíte vyrobit a ještě ho musíte posílit, že jo? Protože když to bude jako bezvýznamná partička, tak vám na to nikdo peníze nedá, že jo? Takže vy toho člověka nebo tu skupinu musíte nějakým způsobem demonizovat, říct, že je silná a že samozřejmě k boji potřebujete a že navíc ještě třeba bohatě financovaná. No a tak jako pak ty politici, kteří jim schvalují ty prostředky, tak jim samozřejmě nepošlou 20 tisíc, ale pošlou jim 20 milionů a oni jsou spokojení. Jo. Takže to dělají ty chytřejší, samozřejmě ty hloupější třeba to o tom takhle nepřemýšlejí, ale víme i, že různý instituce pro boj s různými věcmi si ty záměrně nějakým způsobem posouvali to nebezpečí nebo zveličovali to nebezpečí prostě jenom proto, aby obhájili svou existenci. Mm-hmm. Mě právě překvapuje, když tyhle ty organizace tě považujou za tak nebezpečného jako tvora pro Českou republiku, proč třeba teda já nevím, proč tě nestíhá policie, proč to nevyšetřuje někdo, proč tě nedají k soudu, když mají pocit, že ohrožuješ teda demokracii, západní demokracii nebo tak něco. Nestalo tak se oni, to ještě. Oni by určitě chtěli někteří a zatím teda za těch 10 let se to snad nestalo. Samozřejmě nemůžu vědět, co probíhá někde v zákulisí nebo pod pokličkou, ale aktivně o ničem nevím. Já si myslím, že to je skutečně spíš taková ta úroveň toho, aby se nějakým způsobem prostě zviditelnili, aby na tom postavili nějakou kauzu, aby se někdo přečet. Možná, že někteří lidé se na mě udělali nějakou kariéru, že jo, tak ty jsi tady padlo teda to jméno Stropnický, že jo, ale ty si myslela ještě Matěje Stropnickýho, protože ty si prý teda na nějakým probě, ty chráníš svý práva v rámci nějakého civilního sporu s panem Metzlerem, že jo, tuším. Ano. Jsi teda, teďka jsme se trošku obrátili role, jo. Ale. Ty tam totiž hraješ taky roli a k tomu se dostaneme. Tak. Tam údajně našli nějaký video, který jsem sdílel, který už neexistuje na mém profilu, už ho nenajdeš, já ho zhruba za 10 hodin po tom, co jsem ho poslala, jsem ho smazala. Nicméně ty jsi ho údajně sdílel, což teda ty tvrdíš, že vůbec nevíš. My ho totiž nemůžeme najít. Takhle, jako musím říct, že to dělám zcela výjimečně. Jo. Jednak proto, že to sdílení jako má strašně malý dosah. A hlavně, proč by se sdílel nějakou jiráskou? Jako, ne, to zase se nenechám takhle tady se sebe mrskat, to já bych tě klidně sdílel, ale musím říct, že prostě to obecně nedělám, nebo to dělám naprosto výjimečně. Jo. Takže když to uvidím černý na bílým, tak si možná vzpomenu, asi to nebylo nic tak průlomového, ale nevím, co jsi tam měla napsat. Ještě jednou to uvedu na pravou míru. Jedná se teda, teďka mluvíme o sporu mezi mnou a panem Etzlerem, který mě označil několikrát na různých sociálních sítích, na různých platformách a dokonce i v nějakých pořadech za prokremelskou svoloč a kolaborantku. To je to důležité, za prokremelskou kolaborantku, čemuž já se bráním. Jo? A u soudu tedy advokát pana Etzlera opakovaně používá proti mně argument a dokazuje mou proruskost tím, že ty, Žarko Jovanovič, si na svém webu Raptor nebo na Facebooku Raptor sdílel nějaký si můj post, můj status z roku 2022, který u mě už není, jak říkám, já jsem ho po pár hodinách smazala,
Nicméně oni ho vyškrábali u tebe a používají to tam jako důkaz mé proruskosti, že ty jsi to sdílel, protože ty jsi údajně prokázaný proruský, ruskem placený dezinformátor. No, říkám, to těžko nějak vůbec prostě, komentovat, ale to... slovo dezinformátor už jsme tady řešili. Placený určitě nejsem, protože můžu tady 100% prohlásit, že jsem v životě ze zahraniční nedostal ani korunu na svoji nebo na naši činnost. A co tam ještě mělo být? A to, že a my necertifikujeme tím, že eventuálně bychom použili něčí názor, což je teda jako možný, protože teďka jsme se posunuli od mě jako, řekněme, fyzický osoby Žarka Jovanoviče na naši aktivitu Raptor TV, který už není jako moje, čistě jako nejsem tam jako jednotlivec a je docela se tady teoreticky mohlo stát, že třeba si to, co si psala, zaujalo někoho z kolegů, že to tam uveřejně, když teda se nezbavu nějak z odpovědnosti, jako nějakým způsobem jsem to minimálně viděl asi. Takže ale, vás víc v tom tvém mediálním domě. Ale rozhodně na rozdíl jako od jiných jako se nestavíme do role jako nějaký certifikační autority, takže neznamená, že sdílíme. Jako, za co ti to označili teda? Za prokremelskou kolaborantku. Tak, takže by jako toho, kdo jako u nás sdílíme nebo publikujeme jeho názory, takže by měl být nějaký prokremelský dezinformátor. Ano, protože ty údajně, tak ještě jednou, seš Ruskem placený šířitel propagandy. Ne, tam je, to i kdyby mě někdo za to považoval, tak nechápu jako tu souvislost mezi tím, to já můžu sdílet názor pana prezidenta, pak se on stane dezinformátorem a pro kremelským nevím, jako nevidím tu souvislost. No, tak mě prosím musíš odpovědět ještě jednou, seš Ruskem placený šířitel propagandy. Takhle. Placený rozhodně nejsem. Určitě už vůbec ne Ruskem. A dezinformátor, říkám, tam samozřejmě, pokud jako do toho slova dezinformátor zahrnete názory, které se mi nelíbí, nebo názory jiných, tak tam samozřejmě musíme se vrátit, říkám, k tomu českému jazyku, co se pod ten pojem dezinformátor jako ještě dá nadspat a nebo kdo ještě a kdo vůbec ne. Oni říkají šířitel propagandy, že šíříš propagandu, že máš nějaký noty, že ti chodí prostě tvoje úkoly. Takhle, na tohle tak, jako úkoly mě určitě nechodí, ale nicméně takhle není to tak, zase někdo má takovou jako představu, že když máme nějaký názor, nebo když dojdeme k nějakým závěrům, takže bychom měli volat do Kremlu a říct, dobrý den, pane Putine, prosím vás, nezdílíte ten tamhle názor, protože když vy byste měl náhodou názor na to, že tady teďka koukáme něco, tady máš jako propisku, doufám, že to diváci vidějí a 99% lidí si bude myslet, že to je červená propiska. Jo? A teďka vemte si, že já bych řekl, že tohle je červená propiska a zavolal by někdo Vladimíru Vladimirovičovi, ten mi řekl, je to červená propiska. Takže mě by pak někdo obvinil, že sdílím názory Kremlu, jo. Takže asi tak bych to... Já tady mám i zelenou propisku, že? Takže říkám, my to nějak jako s Kremlem jako, nebo s Vladimírem Vladimirovičem, nebo s někým z jeho propagandistů, a jako já to neberu jako určitě propagandistů, existují na světě spousta a sedějí v Bruselu, sedějí v Kremlu, možná sedějí ve Washingtonu, nebo kdekoliv jinde, a každý má nějakou svoji agendu, ale my prostě svoje názory a svoje to, k čemu jsme prostě došli, s nikým nekonzultujeme. A jsme v podstatě, já si musím říct, je přirozený, že jsme rádi, když jako se jako s námi někdo sdílí, že jo. Když ty s někým souhlasíš, tak si určitě s ním ráda zajdeš na kávu nebo nějakým způsobem prostě souzníte, tak určitě, nebo se možná ráda hádáš, tak radši se scházíš s tím, co s tím nesouzní, nevím, ale přirozený je se spíš jako, ne, jako na ten i ten Facebook, i ten algoritmus toho Facebooku je takovej, nebo těch sociálních sítí je, že dává dohromady ty lidi těch společných jako zájmů, názorů, tak asi to okopíroval z toho běžného života. Zase
nejsem psycholog ani psychiatr, ale myslím si, že to tak nějak jako taky nějak je, no, přirozeně. Takže nejseš aktivní spolupracovník ruské armády, ne, jako to by píšou. Tam někdo Směješ se tomu, nebo jak to ne, není to jako úplně takhle, jako samozřejmě ten názor na to je trošku se mění samozřejmě s dobou, že jo. Já nevím, v roce 2010 by to mohlo být úsměvný, samozřejmě pak samozřejmě přišlo k různým událostem na různých místech světa a pak už to jako samozřejmě přestává být úsměvný a už je to i někdy nebezpečný, protože by tomu třeba by někdo mohl věřit a hlavně si za tou jako spoluprácí takzvanou představat různý věci, jo? Protože já jsem třeba teďka viděl, myslím, v české televizi záběry, jakoby oficiální výstup z Kremlu, protože tam byly prostě celá přirozeně převzali si, myslím, protože to byly z nějakých oficiálních prostor Kremlu a tak dále, se setkání s někým a podobně, nevnímá to nic divného, ale to, že oni převzali jejich záběr, asi těžko jde jako označit za spolupráci. Mm-hmm. A když už za spolupráci, tak co to je jako za spolupráci? Prostě takhle, my jsme nějaký jako přece jenom... Česká televize vysílala záběry z Kremlu, jo? Třeba by se dala říct, anebo ve spolupráci s Kremlem, jo? Jako ta nějaká ta různý ruský kanály, včetně toho kanálu Zvezda, který je teda snad údajně jako jakýsi v uvozovkách Azimut, jestli to ještě někdo pamatuje. Azimut bylo vojenský pořad, prostě, nebo řekněme propagandistický pořad armády České republiky před rokem 89. Tak já si myslím, že se nějakého Azimutu dočkáme znova a že na tom zásadě jako na popularizaci služby v armádě není nic špatného, tak ruská armáda, jak jsem to tak pochopil, má nějaký si kanál, ten kanál se jmenuje Zvezda a ten vysílá prostě nějaký od politiky až po život v armádě, prostě všechno možný a v tomhle pořadu snad nás nějak měli zmínit nebo převzít nějaký naše záběry, pravděpodobně to byly záběry, protože jsme natáčeli různý pietní akce u různých pomníků při příležitosti různých velkých výročí, velkých bitev nebo vítězství v druhé světové válce, že jo, ty, kdo se o to trošku zajímá, já jsem fanda, nechci tím zatěžovat tvoje diváky, ale jako prostě jsou prostě bitvy, které měnily dějiny, jako každý asi zná bitvu u Stalingradu, ale méně známí jsou třeba, já nevím, u Kurska a tak dále, a nebo jsou tady spoustu tady menších prostě bitev, které probíhaly přímo na našem území, nebo tady bohužel taky 10 000 nebo 100 000 příslušníků Rudé armády padly nebo zemřeli, nejenom oni samozřejmě, i jiných národností, takže jsou prostě ty pětní akce a ty my jsme nějakým způsobem hodně monitorovali a teďka se nejsem jistý, co ta Zvezda vlastně už vůbec převzala, jestli to asi největší poslední kauza, která se nějakým způsobem politizovala, byla ta kauza toho pomníku Koněva, ano. Odstranění Koněva, tak je... Takže ty si to tam natáčel? My jsme tam prostě něco natočili a oni to nějakým způsobem... A ruská televize nějaká, ano, přebrala teda to tvoje, ano, video někde? My jsme k tomu natočili nějaký názory, prostě tady lidi, oni, ruská televize, to, a takhle, ono, co to je ruská televize, kanálu tam bylo víc, jeden to přebíral od druhého, protože ještě bys někde našla, že já nevím, je nějaký kanál, tady teďka ani neznám jeho přesnou zkratku, nějaký, teďka bych ho komolil, ale je to tak nějaký propagandistický pořád, nějaký mě fascinuje, že u soudu právě pan Etzler s panem advokátem Ostrým mi tam neustále předhazují nějaký ruský televize s perfektní ruskou výslovností, mi tam říká nějaký ruský jména, který jsem slyšela poprvé u toho soudu, jo, až já vůbec o tom a oni tam se snaží jakoby tvrdit, že to já sleduju tyhle věci. Já jsem koukala jako blázen jako na to, jo. A takhle. Je vtipný, že oni
oni prostě umí rusky, nebo tomu rozumí, nebo znají tyhle kanály, oni sami, kteří mě obvinují z toho, že jsem prokremelská nějaká kolaborantka. To je podle mě více než kuriozní. Takhle, jako já znova musím říct, že zaprvé, to si možná nevím, jestli ty děláš takový hodně autorský věci, takže to nelze vlastně až tak ukradnout, jo. Ale ty naše videa bohužel jsou běžně zneužívaný a kradený, a nebo z nich jsou různě účelově sestřihávaný a tak dále, protože bohužel ta ochrana těch autorských práv není dostatečná, podle mě, nebo zase by jsme museli vést desítky nebo stovky prostě soudních sporů s různýma lidma, a samozřejmě zvlášť ty lidé, co se zabývají prostě takovým tím bulvárem, tak vědí, jak ty autorská práva, řekněme, oslabit nebo obejít a tak dále. Takže tohle to je prostě běžně prostě zneužíváno. Já nechci říct, že nám to prostě ruská televize ukradla, jo. Prostě obrátěj se na nás. No, jako prostě, by vzali to stejně tak jako vzali ta česká televize. Přesně tak, jako česká televize to vzala bez dovolení. A česká televize tam teda nakonec se omluvila a aspoň dala zdroj. Mm-hmm. Jo? Historicky za těch 10 let musím říct, že se nás nějaký kanály občas zeptali prostě aspoň o dovolení. Mm-hmm. A ta ruská se nezeptala. A myslím si, že možná ve dvou, ve třech případů se i zeptali a řekli jsme jo, OK, není problém. Jo? Ale jako považuji to prostě za normální, jako televize spolupracují. Jako nebylo to, není to žádný jako špionážní program, nebo ten, je to prostě, jestli jako se o něco zajímají, dokonce, že jo, jsou velké agentury, a proč by nás nakonec někdo nemohl platit, jako je Reuters a tak dále, který prostě prodávají to, co kde jejich jako reportéři prostě, nebo reportéři jimi placení, jako. A s agenturou Reuters by si klidně spolupracoval. Proč ne? Jako, určitě, já dokonce jsem si právě, samozřejmě ten trh tady není, ale jeden takový jako to se jako řekněme podnikatelský nápad, jako proč by i ty alternativní média nebo i nakonec nealternativní média nemohly jako v rámci světa jako nějakým způsobem spolupracovat, ať už na komerční bázi a nebo nekomerční prostě běžný výměně nebo i to, že by si jako třeba jako tam docházelo k tomu řeknu platebnímu styku, jo. Říkám reálně, jako abych jako to připomněl, jo, protože tak jsme nikdy nedostali ani korunu, jo. Ale zase jako musím nebrání říct, se tomu. Jako nevěděl bych jako na tom, a co jako na tom jako je, jako jo, když to můžou dostávat jiný, tak proč bychom my, já jenom, jako mě třeba podstatně horší teďka zase jako přijde, že třeba Česká republika platí dneska Rusku za dodávky ropy, za dodávky plynu, za dodávky buchví čeho dalšího. A je za to nějak popotahovaná? Je za to souzená? Jako když my nejdřív... My a to nejdřív, jsou přesně ty věci, na které já jako třeba upozorňuji na Twitteru a okamžitě jsem kvůli tomu prohlášena takže, za prokremelskou. Takže jako na rovinu musím říct, jako, že pokud je, jako, platíme Putinovi v uvozovkách za ropu, tak proč já bych měl být potahovaný za to, že mě v uvozovkách Putin poslal nějaký peníze? Znova zdůraznuju, neposlal je, jo. Ale na druhou stranu, co je na tom? I kdyby, dobře. Jo, takže tak, jako já fakt nevím, co bych tomu řekl. Tak já připomínám, kdo třeba začal sledovat až v půlce nebo vidí jenom část videa, tak hostem je dneska Žarko Jovanovič a já se dál ptám. Žarko, ty tvrdíš, že se teda nehodláš nějak soudně třeba zatím bránit těm nálepkám, dezinformátor a podobně. Oni to nejsou jenom takový, to už je, opravdu ty máš to jméno úplně jako zahalený takovým jako démonickým jako hávem, protože tě opravdu považují za velký nebezpečí a za proruskýho spolupracovníka. A dokonce kvůli tomu vznikla aféra s naším velvyslancem v Izraeli, panem Stropnickým, kdy ty jsi se tam s ním vyfotil. A řešil to tady pan Lipavský a dokonce se dožadoval toho, aby pan Stropnický rezignoval za to, že se s tebou vyfotil. Tak to už jsou přece hrozně velký kauzy, který by ti mohli i třeba už vadit. Tebe musí poznávat lidi. Takhle, jako právě to trošku si jako narazila hned jako hlavičku, hřebíčku, abych tak řekl, nebo hřebíček na hlavičku. V každém případě mi to vadí.
Jo? To, že to vadí jako mně, ještě není jako všechno. Vadí to hlavně, nebo ne hlavně, ale taky mimo okolí. Jo? Samozřejmě každý máme nějaký příbuzný, kamarády, ty se z toho taky dotkla. A tím to třeba taky vadí. Možná jsem dokonce i nějaký kamarády, nechci říct, že ztratil, ale řekněme, ty vztahy ochladly. Je pronásledovaná, prostě vynaložená tomu tlaku i má rodina, a to mi v každém případě všechno vadí. Když je vždycky nějaký nový útok, tak samozřejmě ten adrenalin a vůbec ten pocit té naštvanosti a té křivdy a jako vždycky vybuchne, a samozřejmě bych se soudil s celým světem. Jo. Pak samozřejmě člověk jako narazí na tu pragmatickou část, že všechny, že k soudu se chodí pro rozsudek, jak ty soudy jsou složitý a v neposlední řadě, jak jsou dlouhý a taky drahý. Jo. A v posledním čase i ta věc, že vlastně mnozí už se tak z hlediska teda obhájců, řekněme, nebo právníků, prostě se takovým povahou prostě ani nechtějí zabývat a mají taky svý zájmy. Takže vlastně na to, aby se dneska mohla efektivně soudit, jestli to vůbec jde, Tak potřebuješ najít vhodného právníka. Ty právníci tě dneska buď aktivně odmítají, že jsi z druhé strany názorového spektra. No ale to už je ten důvod, proč se bránit přece, protože... Jasně, ale to je realita. To není v pořádku. To je realita. Představ si, že já prostě tvrdím, že se vracíme prostě do té totality, což teďka určitě tady poskočili někteří diváci, jako, ale prostě tehda taky, když jsi byla dizident, tak ne každý právník tě chtěl obhajovat, proč by se měl jako s tebou zabývat. Jo. Buď s tebou nesouhlasil a nechtěl se s tebou v uvozovkách špinit, nebo a neprofesoval k tomu profesionálně. Když k tomu přistupuje profesionálně, tak říká, podívejte se, já mám dneska toho a toho klienta, já když vemu vás jako klienta, tak toho a toho klienta ztratím. Co můžu získat s vámi a co můžu ztratit? Počkej, takže to vypadá, že už se reálně o to zajímá. Určitě, jako to samozřejmě a jsem se reálně. A tohle to se stalo potom. Takže spektrum těch obhájců se ti jako pruce smršťuje. To je jedna věc. Věc druhá je pak ty peníze, ty jsme zmiňovali, takže mluvíme reálně při každém tom soudním procesu o několika desítkách tisíc, v některých případech i stovkách tisíc korun, protože záleží, kolik bude jednání, jak budou ty prvoinstanční, druhoinstanční, vracení z té věci zpátky a tak dále. Takže to je, já mám zkušenosti z mnoha lety nebo trvajícími spory, takže tam opravdu ty náklady můžou být ve 100 tisících. Takže to je další věc. A teďka si dovedeš představit, vem si, že bych někoho zažaloval, to je zcela reálná věc, nebo v roce 2017, a teďka bych slavně v roce 2023 teda vyhrál, koho prostě po šesti letech zajímá, co to. Takže to ta strana, která je proti nám, samozřejmě ví, zneužívá. A pak ještě jsou k tomu dodaný právě, když už teda se dostáváme k té profesionální úrovni, a to je když už na tebe útočí jako na jednotlivci, ale profesionální média, tak ty mají svoje právníky, ty mají svoje školení, co ještě můžou říct, co ještě nemůžou, co už nemůžou říct a tak dále. Takže oni od samého začátku prostě to vedou tak, aby buď je to pro ně, buď počítají s tím, že ty se soudit nebudeš, anebo počítají s tím, že se pohybou na hraně, kterou to, a v neposlední řadě mají nějakou pojistku, mají nějaký právníky, tak ať se právníci snaží, že jo. Takže jako teďka nějaký rozsudek pořadu z roku 2017 Reportéru, nevím, do jaký míry by měl relevanci, za tu dobu se změní spousta věcí, ten náhled na věc je taky jiný, prostě ta spravedlnost má být rychlá a efektivní, a to prostě všichni víme, že v České republice bohužel není. Dobře, já bych se jenom teda ještě... Takže jenom promiň, ještě omlouvám se, skočím do řeči, opravdu bych jako se vrátil k tomu, rozhodně mi to vadí, a rozhodně to poškozuje nejenom mě, ale i okruh lidí kolem mě, ať už přátel a rodiny. A
velice pravděpodobně dřív nebo později k nějaký kauze dojde. Zatím jsme to několik let vydrželi, i když už nějaký předžalobní výzvy byly, oficiálně jsme se na některé média obrátili, věci jsme jim vytkli, oni... Můžeš říct, který konkrétně? Ty, nerad bych jmenoval, ale to musím říct, jako že... Jako z taktických důvodů to klidně jako říkat nemusím. Jo, varovali jsme nějakým způsobem, nebo jsme vyjádřili svůj nesouhlas oficiálním způsobem, řekněme, v 10 až 15 případech za relevantní nebo nějaký prostor, nějaká reakce z těch médií byla asi ve 2, 3. Většinou ve 2/3 případů to buď zcela ignorovali, nebo nám potvrdili, že svůj postup považují za správný. Ve 2, 3 případech nám dali nějaký prostor k vyjádření, otiskli nějakou naši reakci a tak dále. Těm pár za to děkuju, ale říkám, tak těch 80% to nějakým způsobem odmítli. Dobře, tak můžeme to brát, že to jsou zatím prostě třeba jenom nějaký plky nějakých médií, kterým se nemusí přikládat žádná váha. Není třeba je, dejme tomu, zatím řešit soudně. Nicméně naši vládní představitelé jim váhu přikládají a důkazem toho je právě ta událost, která se stala v Izraeli. Mm-hmm. Chtěla bych se k tomu vrátit. Ty jsi tam byl na dovolený, nebo jsi tam měl nějaký agentský jako úkol? Na dovolený. Na dovolení jsem tam asi jako v tom pravém slova smyslu jako nebyl, protože že dovolenou si jako představím nějak s rodinou, nebo nemusí to být s rodinou, ale nějakou relaxační to nebylo. Byl jsem tam v rámci toho, co ty si jako na začátku označila jako koníček, ale já jsem teda označil za nějakou jako mimo pracovní aktivitu, a to je ta činnost moje, řekněme, informační, abych teda... Tebe tak strašně něco zajímalo v Izraeli, že jsi tam fakt jako letěl, ano, něco natočit? Ano, jako já se jako za to nestydím, teďka samozřejmě Izrael nepatří mezi jako nejpopulárnější státy na světě, ale jednak já vždycky, nebo dlouhodobě jako vyjadřuji jako ke ztrátu do té sympatie, myslím si, že Židé, kteří žijí v sympatii, udělali kus práce, prostě ta země mě zajímá, ty lidé považuji za pracovitý, za šikovný, za chytrý a tak dále, vynaložený mnoha těm, já teďka tady nebudu jako papouškovat nějaký jako věci z druhé světové války, nesouvisí to jenom s druhou světovou válkou. Takže prostě se cítím jako přítel Izraele, nikdy jsem tam nebyl a ta příležitost prostě nastala. Neoznačil bych to za dovolenou, neoznačil bych to ani jako za práci, protože, jak říkám, nebylo to spojené se žádným, protože jsem zvyklý, že za práci lidé dostávají peníze. Spíš teda reportáž nějaká. Takže jsem byl prostě jsem měl jsem možnost se stát členem nějaký delegace. Pracovně to tak nazveme, skupiny lidí, kteří tam odcestovali. V té skupině lidí byli podnikatelé, byli tam i politici a byla to relativně menší skupina lidí. Já nevím, abych teďka... 10-12. Konkrétně nemůžu říct, kdo ještě tam třeba byl z těch politiků, to není tajný. Byli tam představitelé SPD, poslanci, jako formální jako lídři té skupiny, byli tam ty podnikatelé, bych asi jako nerad jmenoval, některý by to možná i nějakým způsobem poškodilo a mimo jiné jako řekněme jako z té zpravodajské části, když to zpravodajství teďka, nevím, jestli jsme už v tom agentství, anebo ještě v té novinařině, nebo... Kompletně, kdo tak, tam byl z toho zpravodajství? No, ty jsem tam byl já, teda, tak. A byli tam teda nějaký politici z SPD, jestli to dobře rozumím. A s ním asi tam byl v touhle delegaci. Ano, a my jsme byli asi se dá říct oficiální delegace, nebo určitě se dá říct, protože jako oficiální delegace jsme byli na našem zastupitelském úřadu ohlášeni. Samozřejmě asi si každý dokáže představit, že Izrael není jako zcela standardní země z hlediska bezpečnostních opatření, takže my jsme doložili nejenom svoji totožnost ve smyslu nějakých jmén, ale dokladů, identifikace a
asi si taky dokáže představit, že jsme byli prověřeni, takže, takže pravdě, už u vstupu do země asi izraelský úřady jako došli k závěru, že nejsme ohrožením pro bezpečnost Izraele a český zastupitelský úřad dopředu věděl, kdo přijde, jak měně, jak teda jména, tak, tak nějaké bližší identifikace, aby si nás mohl takzvaně vygooglit, teďka nemyslím jenom na Google, ale v bezpečnostních nějakých prověřit a nějakou tu naši návštěvu autorizoval, souhlasil s ní a taky proběhla. Jo, řeknu rovnou, možná teďka omlouvám se, ty ses nadechla, polož dotaz, ale ne, já si to nechám pro sebe, ptej se, když no, tak rovnou, doplním. Rovnou mě zajímá pak, co se stalo. Ty jsi se tam vyfotil teda na ambasádě český s Martinem Stropnickým, což byl tou dobou tedy náš velvyslanec v Izraeli a byl tady ten problém obrovský najednou. Tak, já trošku se ještě vrátím v čase, proběhla tam naprosto normální, podle mě, diplomatická návštěva zastupitelského úřadu. To znamená, pan velvyslanec Stropnický, tehdejší, nás přijal a vzhledem k tomu, že to bylo politicko-podnikatelská, nazvíme to mise, tak nás seznámil s politickou situací v Izraeli, seznámil nás se vzájemnými, řekněme, oficiálními vztahy se státem Izrael, České republiky, s názorem ministerstva zahraničních věcí, který měl jistě jako velvyslanec povinnost tlumočit. Takže tohle to všechno nám řekl na té politické úrovni a zároveň zmínil naši hospodářskou spolupráci a podle svého vědomí, nebo teda podle vědomí i ministerstva zahraničních věcí, věřím, nám řekl, co považuje za nějaké další možnosti spolupráce po té obchodní stránce, co by nějakým způsobem mělo význam pro stát Izrael a taky co by mělo pro Českou republiku, kde by byl prostor pro rozšíření, zintenzivnění nebo navázání nový té spolupráce. Já myslím, že to probíhalo, já to teda jako nejsem zase, jako nenacházím se v diplomatických službách nebo s tím nemám zkušenost, ale tak jak si to jako řekněme like, dokážu představit, jak to probíhalo naprosto předpisově. Jako, no pro tebe, ale jako tady pan Litovský. Já bych panu Stropnickému jako like musel dát jedničku, protože to bylo, dokonce bych řekl, že to bylo až neosobní, jo, jako ve smyslu ale profesionální. Jakože přátelský. Jo. Zároveň to jako, ne, bylo to prostě naprosto profesionální ten přístup, nebyly tam, necítil jsem tam žádný emoce, ani pozitivní, ani negativní, prostě odved svoji práci, pokud by to někoho zajímalo, tak nám teda ještě nám nabídl kávu a lehký občerstvení, jako, nebyla to žádná traktace, jako, a v rámci samozřejmě, protože tam byl prostor možná i pro nějakou cigaretu nebo něco takového, tak protože kuřáci, že potřebují každou chvíli nějaký přísun toho, tak a pak při odchodu samozřejmě probíhalo nějaký focení. Každý z té delegace, a to i já, dostal prostor pro nějaké představení se, já jsem se panu Stropnickému taky představil z toho pohledu, proč jsem v Izraeli, takže jsem samozřejmě vyprávěl nějaké svoje rodinné detaily, ale proč tam jsem, jak tam jsem, co dělám a samozřejmě určitou jako svůj náhled na to, že můžu být považován některými za kontroverzního, jsem i panu velvyslanci sdělil. Jo? Teďka možná řeknu takovou jako věc úplně teda konkrétní, ale dokonce jsem mu sdělil formulaci, která si myslím, že je víceméně přesná, že jsem rád, že ve svém úřadě končí, protože on měl v létě končit, protože kdyby ve svém úřadě nekončil, tak by jeho úřadování mohla ukončit moje návštěva. Upozor, tohle proběhlo více, tohle byl takový můj možná trošku jako bonmot, ale tedy jako jsem měl během pár hodin téměř stát pravdou. Jo? To, ale jenom jsem jako i takto. Pan velvyslanec Stropnický jako to jednak jako
buď věděl, nebo se to ode mě dozvěděl, i tak jako to nepovažoval za věc, proč by se zcela jako v rámci jako zvyklostí. A to teda kvůli té nálepce, kterou tady v Čechách máš. V rámci těch zvyklostí se mnou jako neměl vyfotit, fotil se samozřejmě. Nechci říct, že se všemi, protože já jsem si nedělal čárky. Každým, kdo chtěl. Neřekl nikomu ne. Já jsem ho nějak nehonil, prostě jsme se vyfotili. Považuju to za normální a mělo to dokumentovat i ty prostě jednotlivé setkání, co jsme v tom Izraeli Měli a to, co jsme udělali a jak ty říkáš, pak správně z toho vznikla ta úplně kauza, která dosáhla teda opravdu toho, že mě probírali jako ministři zahraničí, ale i minister vnitra na to byl dotazován, že tu kauzu celou zved, kromě nějaký aktivistky, tak to pak uchopil pan tuším Bartušek z KDU, místopředseda KDU ČSL, ten interpeloval pana Lipavského z ministra teda zahraničí, ten pak zase... A jak oni o tobě mluvili? Jako, proč seš ta hrozba? Proč to bylo prostě špatně? Pro ně, jako tak nějak, jako když to jako mám zjednodušit nebo shrnout, tak pro ně pravděpodobně mělo být šokem, že s tak odpudivou osobou nehodnou jako dobrého slova a soucitu oficiální zástupce české diplomacie, pan Stropnický, velvyslanec Izraeli, vůbec setkal. Ale čím oni to argumentovali, že ty nejsiš ta osoba hodná té fotografie? Oni žádné argumenty nepotřebovali. Oni prostě někde slyšeli a mohlo to být třeba právě na tom... Oni prostě byli prostě jenom jako v šoku z toho, že jimi opovržení, nebo z jejich pohledu opovržení hodná osoba se setkala, ne, to, že se fotila asi, samozřejmě to bylo jenom vyvrcholení, jo. Ale že se setkala vůbec, na té ambasádě s velvyslancem. A že jsem byl jako oficiálně přijat. A ještě jednou prostě musím, promiň, znova. Proč opovržení hodná osoba? Kde oni, kde pan Lipavský, pan Bartošek, kde berou nám, jako takhle, já se ten snažím, důvod? Já se snažím formulovat jejich postoje a emoce. Já ti rozumím, a, ale máš nějaké indicie? Ne. Já jsem, myslím, že s panem Bartoškem jsme se nikdy nesetkali, ani jsme spolu nemluvili, nevyměňovali jsme si žádné názory. Co se týče pana Lipavského, tak asi nějaká kritika jeho činnosti možná se u nás jako objevila, asi má na nás nějaký názor, ale říkám, jako určitě k nějaký jako argumentaci určitě nedošlo. Já, že prostě to vyvrcholilo tím, že se opravdu pan Stropnický musel nakonec omluvit za to, že se s tebou fotil a že jsi tam byl. To nevím, jestli víš. Já myslím, že tak nějak jako se ty obě strany snažily to nějakým způsobem, že si uvědomili jako trošku, jako, že to je jako bouře v misce, jako, nebo ve sklenici vody. Jestli se někdo, kdo se omlouval, neomlouval, já nechci nikoho teďka jako nějakým způsobem jako tady posouvat nějak, jako, aby mi říkal, ne, já jsem se neumlouval, já jsem to řekl, já jsem informoval, to jsou takové jako citlivé slova. Jak to tam proběhlo v zákulisí, nevím. Řeknu úplně jednoduše, prostě český občan Žarko Jovanovič přijel do Izraele a ohlásil se na zastupitelském úřadu České republiky, no a prostě český velvyslanec ho přijal. Mně to přijde jako naprosto standardní záležitost, když to řeknu. Takže jako já, když řeknu, tam třeba přijedu a požádám si, tak by se asi měla, když to teďka omluvám se, zase jsem ti skočil do řeči, je mi to líto, ale já si asi myslím, že by si pan Lipavský nebo pan Barošek myslel, že si měl asi zajít na ruskou ambasádu, jo, nebo já nevím, ne, jako ambasádu si měl zajít, mm-hmm. Jako, no. Takže kdybych zašel na ruskou ambasádu, tak jsem kritizovaný taky, takže vzhledem tomu, že jsem zašel za českou, tak jako jsem si myslel, že jako český občan na českou ambasádu můžu zajít a že pokud chci nějakým způsobem
způsobem přispět k nějakému zlepšení nebo zintenzivnění vztahu prostě s Izraelem, anebo i náhled na stát Izrael v České republice, potažmo teda na Židy, tak jsem to prostě považoval jakoby takovej jako vstupní bránu do Izraele jako naprosto logický. Taky to byla vůbec, myslím, první setkání jako oficiální v Izraeli s někým. Jo? Mm. Takže pak jsme pokračovali v dalších kůzkách. Mm. Já mě těžko si, jako říkám, já teďka dělám trošku takového advokáta jim, já to považuji za naprosto standardní a normální. Jako oni z toho udělali hroznou kauzu, říkám, řešilo to televize, řešili to, objevilo se během pár hodin, nebo na ten následující den se objevilo 10 možná novinových článků, pak nemluvím ty o těch převzatých, ale já jsem viděla, že přímo médií. Pořád ještě to vlastně stojí, nebo pořád to je publikovaný na mvčr.cz. Tam se dokonce píše, tam je celý nějaký rozhovor, kde tam je jakoby skoro vyslýchán pan Stropnický, proč se s tebou viděl, proč se s tebou vyfotil. A to mně přišlo až jako děsivý, jo, co tak hrozně. Je, souhlasím s tebou, že to je děsivý a tady se ta celá ta jakoby kauza jakoby dehonestační a názor přesouvá z té úrovně jednotlivců a z úrovně médií se přesouvá opravdu, nerad to říkám, ale prostě do státní úrovně. No. Tady já asi by bylo adekvátní. Mně je pravda, že tady je trošku cítím takovou svoji bolavou patu. Právě moje rodina a moji přátelé jako považujou moji pasivitu v těch soudních jednáních, nebo v tom, že, jak ty se naznačila, či žádný neprojevilo za nepochopitelnou, tak asi se, možná jsem takový jako moc velký medvěd, který jako snáší ty rány jako a ještě jako se nenechal k tomu vyburcovat, ale jako jsem pod... teďka jako zrovna ne, ale samozřejmě v těch dobách toho února jako jsem byl pod velkým tlakem přátel a rodiny, abych s tím konečně něco dělal, tak zvlášť jako z hlediska toho státního je to samozřejmě nepříjemný. To má i dopady do toho života jako s přáteli a rodinou a nebo i takového prostě neutrálního, kdy ty lidé jako nějakým způsobem byť s tebou sympatizují anebo to tak se třeba nechtějí nějakým způsobem, aby je někdo vyfotil společně a nebo aby řekl, že byli na nějaký akci. Ale jako tohle už je, nepřijde ti to už jako trochu na hraně? Prostě tohleto nálepkování opravdu jako ostrakizace a vyřazování opravdu jako ze společnosti, snaha o vyřazení toho člověka ze společnosti, vždyť takhle prostě začala druhá světová válka. Že když prostě potom si Židi museli dávat nálepky, nemuseli si dávat hvězdy, že jo, na klopu a prostě museli být označovaný a tak dále, tak já už jsem teda taky bohužel označená některými médii za dezinformátorku. Já nemůžu, což, ale nikdy mi nikdo nedokázal, že bych sdílela nějakou lež, jo, prostě. Já nemůžu, ani sama vědoma, že se něco takového stalo. Já neříkám, počkej, takhle, neříkám, že se nestane, že opravdu nějaký omyl zasdílím a zjistím, že to prostě nebyla pravda. Omluvím se, jsem schopná se za to omluvit a jsem schopná to potom smazat. A samozřejmě to se možná dvakrát, třikrát už mi v životě stalo a to si myslím, že se stane každému, jo. Ale to přece není účelová snaha o dezinformování jako obyvatelstva. To je absurdní, že? Ne, tak určitě, jako stát se to může. Já musím říct, že se snažím, aby se to nestalo. I tak se mi to možná stalo, ale přesně jako označit, jako my máme dneska už jako tisíce příspěvků, jo? A jestli jako dva nebo tři z nich nebyly prostě úplně správný, nebo to, já myslím, že to je vzorek jako každého média, jo? Že to prostě určitě nastalo, a jak ty říkáš, není to nic systémovýho, jo? Těžko, je to jako, když se jako psa někdo být, jako, tak hůl si vždycky najde a jde o to vlastně, když už jako na ty, je to, ono to s tou druhou světovou válkou a možná i s tím přístupem jako k té, řekněme, já to,
různá formulace, židovský otázce jako taky souvisí, že takhle to nějak jako začínalo a ta většinová společnost, když jako se jí to přímo netýkalo, tak nějak obracela hlavu někam, nebo někteří jako třeba tajně pomáhali, ale nemohli to. Tam ta atmosféra, já jsem jako, ono, nemusíme to úplně teda, i když je otázka, jak to skončí, ale nechci to teďka jako přílišně dramatizovat, řekněme, předválečnou situací, před druhou světovou válkou, ale jako úplně mi stačí, ty jsi o něco mladší, ale ta situace za totality, jako v těch 70. 80. letech, ta taky nebyla příjemná a úplně nebyla v tu dobu ještě spojená s plynovýma komorama. Je to fakt, bych to řekla jedním slovem psycho, mi to připadá, jo, teď v poslední době, ale abychom to zase nějak formulovali dál, jak už tady vyplývá celýho z toho rozhovoru a i vlastně od tebe možná i zaznělo, že se netajíš kritikou současné vlády, takže se ti úplně nelíbí, jak to tady teďka vypadá, máš nějaký nápad, jak to zlepšit, nebo koho bys tam viděl na místě premiéra, je nějaká, možná už jsme na to narazili tím, že teda se byl s SPD v té Izraeli, tak možná třeba je považuješ za novou šanci, řekneš takhle otevřeně, kdo by se ti líbil? Takhle, já bych jako ještě jako se vrátil k tomu, já jsem jako, býváme označováni za to, že jako takzvaní desinformátoři a dezoláti a já nevím, jak nás všude nazývají, tak, že jsme většinou jako se nevzdálili 10 kilometrů od svého místa narození a ty taky trochu a já ještě možná no, trošku víc. Jsme jako symbolem jako multikulturní, multietnické společnosti. Já jsem měl otce cizince, jako dítě jsem měnil spoustu kultur od i spojeno s Jugoslávií, protože sama Jugoslávie byla multietnická i multikulturní a já jsem měl to štěstí nebo tu smůlu, že moje rodina byla rozeseta po celý Jugoslávii, od Chorvatska, Kosova, Srbska, takže jako v různých republikách a i v různých částech, které měly značně odlišnou kulturu, někde kulturu blízkou Rakouskou, Uhersku, někde kulturu blízkou Itálii, někde kulturu blízkou Turecku, takže myslím si, že jsem toho jako hodně zažil a i v tom následujícím jako období jako dospělosti jsem měl to štěstí jako procestovat prostě Asii, procestovat celou Evropu, byl jsem dokonce, dneska se můžu, ne, dřív se chlubilo, že byl člověk v Rusku, tak jsem dokonce byl i v té Americe, takže myslím si, že jako rozhodně takhle nějak jako to, a proč se k tomu vrátím? Ty jsi dostal vízum do Ameriky? Dokonce, jo? Taky. I když, já jsem teda, dneska už není potřeba, ale tehdy, když jsem byl v té Americe, protože ono už je to nějaký pátek, tak jsem ho ještě potřeboval. Mm-hmm. Teďka jak už, je to dlouho? Tuším, že to je rok 2009, mm-hmm. Takže už je to nějaký pátek, není to úplně aktuální. Mm-hmm. A proč jsem tohle všechno říkal, tak jako vždycky, když jsem, myslím si, že když jsme někde venku, mimo Českou republiku, tak i ta naše delegace, jsme tam reprezentovali Českou republiku a nereprezentovali jsme tam, jako aby jsme se nějak jako říkali, jestli podporujeme jeden druhý na nějaký jako politický scéně v Čechách nebo v těch. My jsme tam prostě všichni byli jako Češi, potažmo dokonce, protože tam byli i Slováci, tak Čechoslováci můžu říct dokonce. A i když teda to bylo jakoby česká delegace, tak tam byli i teda ze slovenskou národností lidé a proto jsme se, myslím, nějakým způsobem stmelili, aby jsme tu Českou republiku reprezentovali co možná nejlépe, možná nějaký svoje ne úplně stejné názory na věci zapomněli ve prospěch toho cíle, aby ta spolupráce, ať už politická, kulturní nebo hospodářská, prostě probíhala. Takže to, že já jsem byl v Izraeli se zástupci SPD,
tak si myslím, že neznamená ani, že oni vyjadřují nějakou, oni se ode mě, myslím, že trošku distancovali, takže potvrzuji jenom slova jejich sympatie ke mně a ani jako moje k ním. My jsme tam zase, si myslím, jsme byli profesionální tým, který tam reprezentoval prostě Českou republiku, český zájmy a zájmy jako na zlepšení těch vztahů nebo zintenzivnění těch vztahů nebo rozšíření těch vztahů. No a co se týká teda, jak jsem se ptala, toho řešení té politické situace v Čechách, jestli máš nějakého favorita nebo nemusíš odpovídat, je to na tobě? Tak my jsme jako samozřejmě, my jsme za těch 10 let, nebo já jsem na začátku a pak teda my, abych to mezi tím trošku probíhám, mezi sebou, který jako tu historii má trošku delší a Raptorem, který nebo Raptor TV, která má jí trošku kratší. A je to širší skupina lidí, tak jsme vždycky nějaké věci, které jsme považovali, že hýbou tou dobou nebo tím časem, podpořili, a ať už to bylo v těch starších dobách ten euro, řekněme, konzervativní postoj nebo postoj proti politice EU a směřování hlavně EU z toho seskupení suverénních národních států k nějaký federaci nebo prostě něco ve stylu USA, dokonce možná ještě za USA, protože ty státy USA ještě v mnoha případech nějakou samostatnost mají. Hmm. Takže nakonec, jenom abych ještě, protože jsem tady často mluvil Raptor TV, tak Raptor TV je projekt nebo aktivita provozovaná spolkem Hej občané, který si tohle dal přímo do vínku. Od samého začátku je za spolupracující Evropu národních států. Máme to přímo to. Takže jsme kdysi začali, myslím si, že taky si k ním měla blízko podporou svobodných, protože ty možná ta zelená propiska, vidíš, ani jsem to nepochopil. Což se vracíme do nějakého toho roku, řekněme 2014, nebo já už se to přesně nepamatuju, ale a tak dále. No a pak samozřejmě vznikalo třeba to SPD a předtím nějaký ještě předtím jiný strany SPD a teďka zase vznikají nějaký jiný strany, takže pak jsme se zabývali migrací, že jo, a tak tohle dále. Asi, takže tohle tak jako zhruba všichni tušíme, já nebudu chodit kolem horký kaše, já prostě jsem poslední dobou alergická vyloženě na to, když v tom rybníčku té opoziční politické sféry, když to řeknu, takhle se lidi mezi sebou začnou navzájem prostě hnojit a veřejně si nadávat, veřejně se rozkmotřovat, jo, a tak dále. Takže tohle to mi docela vadí a jsem si všimla, že i ty se tam občas pouštěl do některých takhle lidí z té sféry. Jako, jak ti tohle přijde? Jako, máš potřebu jako to vždycky jako udělat, prostě musíš jako za každou cenu projevit nějaký svůj názor, i když víš, že to může ublížit. A vlastně to naopak pomáhá té současné vládě, tak a nevadí ti to? Takhle, myslím si, ne, to, že to pomáhá té současné vládě, to je takový prostě, s tím je třeba se smířit, ona ani ta současná vláda není tak jednotná, jak se může zdát a samozřejmě já jsem proto, aby se kauzálně, když jsme někde ve prospěch nějaký konkrétní věci, anebo třeba v tom zahraničí, aby jsme se spojovali. Ale zase nemůžeme jako všechno tolerovat anebo nevyjadřovat svůj názor. To, že prostě máme na nějaký věci jiný názor, je přirozený a samozřejmě každý obhajujeme ten názor svůj. Nemyslím si, že by to bylo na úrovni prostě nějakých osobních útoků a pokud jsou, tak jsou myslím založený na faktech, který mají přesah přes to osobní k tomu systémovým. Ta naše kritika, pokud nějaká byla, tak směřovala... Počkej, ty budeš naše jako vy, jakože Raptor TV nebo Hej občané, ano. Tady už jako to trošku, anebo i moje osobní, jako, tak vedla prostě k tomu, když to prostě už přesahovalo ten systém nebo ty zásadní zájmy. Jo. Někdy jsme
kritizovali politiku třeba i vůči svým členům některých stran nebo jejich financování nebo nefinancování naopak a to, že třeba i osobní zájmy některých lidí i finanční jako dusej celou tu záležitost anebo ten opovržlivý přístup k řekněme k řadovým členům dusí prostě celou aktivitu a že vlastně vychovávají generace a generace prostě zklamaných těch a že naopak by měli postupovat jinak. Ale takže to není to jako nemyslím si, že by to bylo nějak jako na nějaký prostě osobní úroveň. Samozřejmě asi jako běžně my jsme se vždycky považovali nebo za zástupce občanů, takže jsme i vyjadřovali prostě zklamání prostě občanů toho našeho názorového spektra. No. To mluvím historicky, jo, protože já prostě, jestli se nebojíme kritizovat prostě vládu, tak se prostě nebojíme střílet i do vlastních řád, je to asi pravda. Jo, takže nechceme jako do, někdy se to člověk lecos překousne, ale nechceme jako do nekonečna jako opakovat jednak chyby a taky tolerovat prostě nepořádek nebo nepravosti takzvaně v našich řadách. Jo. Dobře, a jako dejme tomu takhle, jak říkáš, v těch našich řadách, jaký jsou to ty nejčastější chyby, který by si doporučoval, aby se tomu ty představitelé těchto opozičních stran vyvarovali, tak co to konkrétně třeba je? Já to úplně zjednoduším, jo. Já vždycky říkám, pokud chceme jako prosadit ty naše názory, a tak nemůžeme být jako oni. Jo. Není to nic mimořádného, jsou to většinou věci naprosto lidský. Někdo dokonce říká, že v politice normální, nebo dlouhodobě zažitý, ale pokud my chceme vyhrát v uvozovkách, nemyslím to nějak jako teďka revolučně, ale radši použijím ten termín prosadit ty naše názory, tak prostě musíme být lepší než oni. Ty požadavky na nás musí být prostě tvrdší než na ně. Pokud přijdeme jako za řekněme nerozhodnutými lidmi a nebo lidi za lidmi, který váháme a řekneme, no my jsme vlastně podobní jako oni, ale jenom trošku jinak, tak si myslím, že to nemá šanci na úspěch a proto si myslím, že bychom měli prostě řádově být lepší než oni. To znamená, že pokud někdo někde lže, pokud někdo někde něco rozkrádá nebo zneužívá prostě nějakého svého postavení k osobnímu obohacení nebo to dělá i třeba hloupě, tak je třeba na to prostě upozornit a i tak by to měli prostě tu naši kritiku prostě ty lidé, ty strany nebo ty skupiny prostě chápat, že takhle mi to vysvětloval vždycky. Já se omlouvám, teďka bude trošku osobní vsuvka. Takhle mi to vysvětloval, když jsem dostal za něco vynadáno, můj otec. A můj otec vždycky říkal, a já říkám, ale lidi, oni to dělají taky, jo? Nebo lidi, to je prostě normálně. Říká, jo, ale ty musíš být lepší než oni. Prostě pokud toto, tak já zase říkám všem taky, že pokud chtějí prosadit svý názory, pokud chtějí přesvědčit prostě ostatní, tak je milý, to prostě musí být lepší než oni. A pokud na to nemají být lepší než oni, tak nemají nárok na úspěch. Dobře, a máš představu, nemusíš jmenovat, je taková osoba, nějaká znáš takovou osobu, která tady je a která je takhle čistá, aby byla schopná nás prostě reprezentovat a jako teda vyvést tady z té současné, co se týče té nálepkovací, jako jak bych to teďka nazvala, prostě. Jo. Já se nemyslím, že bychom zase, jako, nebo já osobně, abych teďka ten rozhovor je spíš osobní, tak jako budu mluvit o sobě, takže bych byl jako, tak jako idealista. Já už nemám věk jako na ideály, jako říkám přes 50, takže už jako leco zkousnu. Vím, že spousta věcí je prostě pragmatických a tak dále, ale asi každý z nás cítí prostě nějakou hranici, za kterou už prostě není možno jít a je devastační. Takže říkám, ne,
když to řeknu, ne, ne, jak se tomu říká, ne, ne, v těch osobních vztazích, jako, tak se tomu říká, že někdo čeká na nějakého prince nebo princeznu, tak to, to určitě. Takže nic takového nečekám, ale nicméně zase jako, aby někdo se mnou jako, jako jeden takový taky trošku jako lehce opoziční jako politik, tak jako mi říkal, hele, tak nejsme žádnej, že žádný, jako, já na to neznám moc ty Marek Duší, nebo jak se jmenovali ty tato. No, tak to já zase, to už mi přijde trošku cufíl, jako abych tak použil trošku krásný český výraz, jako, jako, fakt, jako, mnohokrát jsem se setkal, jako, s tím, jako, že, jako, pojďme krát spolu, nebo pojďme se nějak dohodnout, a to už je prostě za hranicí. To není pro tebe. Takže ty tady budeš dál pro to, aby si, přestože teďka jsi docela skeptický k té opoziční jako situaci, když to takhle řeknu, chápu to dobře. Nevidíš to úplně nějak jako. Tak opozice je široký, opozice je široký. K těm šancím, jako k těm jako já nevím, že by se třeba spojila, já nevím, pro Trikolora Svobodní a SPD v koalici třeba, nebo já nevím. Fakt plácnu, jako to. Tak SPD se s Trikolorou už spojilo, ano. Takže tak tam už jako k něčemu došlo. Pak je otázka, co je opozice, protože to je teda, chápu, jako ta nevládní strany, takže patří k tomu i ANO. Tam si považuji, že ANO má jako to asi, tak na úspěch, asi to není žádný tajemství, jako jasně. Už to každý jako vidí ve v těch různých předvolebních výzkumech nebo něco takového, takže celkově takhle, já jsem to někde napsal teďka i na tom, že myslím si, že tradičně je v České republice ta společnost jako relativně jako ještě není jako úplně jako vyhraněná, že by ten jeden nějaký názorový proud, ať už tu je na jakoukoliv věc, jako výrazně převládal. U nás se vždycky vítězí o pár procent, jo, proto takový ty kauzy, že se uteklo pár poslanců nebo ne, protože taková jako častá většina jako je stojení nebo 103, teďka máme poměrně vysokou teda na nás, jako, ale to neřekl bych, že to je jenom jako otázka těch 30 let jako posledních, ale že to bylo třeba i za jako první republika a tak dále, ta rozpolcenost těch názorů vždycky byla dost velká, nejsme jako, takže u nás se bojuje vždycky tak o těch jako řekněme 3-5%, který to zlomí. To znamená, že jako ty poražení většinou mívají tak jako v nejhorším případě třeba těch, já nevím, 45%, tam ty mají 55%, ono už je to teda celkově rozdíl třeba 10%, ale takhle, jakože, že to není tak, jakože, že by jako to bylo 10-90. Jo. A jenom pak jako se to může, nějakým způsobem se to zvetlo třeba za tý totality k tomu, že tam pak jako už to původně bylo takhle a těch během dalších let bylo těch 45% tak zničeno, že jako to dopracovalo možná na těch 10. To je pořád okolo, no. Ale jinak jako původně jako ty volby nebejvají vyhrávaný jako nějakým propastným rozdílem, takže celkově jako když do toho započtu to ANO do té opoziční jako skupiny, tak tam jako jsem relativním optimistou, tam určitě šance na úspěch je, otázka je, jaký bude postoj toho ANO vlastně ke zbytku toho opozice, jestli bude hledat svoji partnery spíš v těch poražených, když teda budu optimista, anebo jestli bude svý partnery hledat jako na té jako v té druhé části spektra. Jo. Jinak pokud vyloučím z té opozice to ANO, no tak tam tu situaci známe, že ta retorika SPD je furt stejná, volte všichni nás, jakoby spojte se, je to otázka toho, co jsem říkal, co ty lidé jako jsou schopni ještě spolknout a taky otázka toho, jestli to ANO jako v očích těch jednotlivých voličů splnilo, teda ANO, já jsem se přeřekl SPD, splnilo, už nějakou šanci dostali, jestli mají nějaký výsledky. No. A co se týče těch nově, no, pak tam na té opoziční scéně jsou takové jako tradiční strany, ale který nemají jako velkou šanci,
nechci si teďka dotknout tady zelený tušky, ale to už je jako v roce 2014 to byla jako strana nová, dneska už je to strana tradiční, ale myslím si, že jako ten její šance na úspěch jako je furt stejná, tudíž možná ještě horší, takže jako asi ne, to nepovede k nějakému velkému zvratu, i když vím, že chápu, že ne, nic ne, nereprezentuje naši politickou scénu lépe, než je tehdejší předseda Svobodných, je dneska lídr kandidátky EU SPD, že jo, takže chápu, že Svobodní už nejsou ti, co byli, jako, ale takže tam jako moc to, no a ty jsi tady zmiňovala, a pak tady máme ty kandidátky pro, máme tady kandidátku vedenou teda KSČM, že jo, ten, teďka mě vypadlo to jméno, jak si teďka nazvali, nemáme toho dost, ale nějak podobně, takže tam jako nějaké šance je, pokudujeme. Stačilo, takže tam určitě jako nějaká šance do těch eurovoleb je, no ale zase jako přesto, že je to důležité, aby jsme tam měli jako zástupce jako těch euroskeptických, nebo těch, co já tomu říkám pracovně, jako bych, nebo bych rád, aby oni to tak udělali, a to je, že je třeba zařadit zpátečku, jo, že jako ta Evropská unie, jako to směřování je k tý jako vlastně k unitárnímu státu je prostě šílený a jinak jako, že jak jsem říkal, máme to i my ve Vínku, jako i občané, jako spolupráce samozřejmě, nejenom celoevropská, ale i celosvětová, nutná určitě je, no. Takže to je k té politické scéně. Říkám, nejsem jako úplně jako asi teďka příliš optimisticky naladěn, ale jako nevidím ani za žádnou tragédii. No já, co se mi třeba teďka, když budu trošku jako to, tak co se mi jako doufám, že se nebude třeba opakovat v rámci, ano, to, že jako ta velká dvojkolejnost, to, že jednak ano, podle mě úplně ztratilo vlastně nějakou, já nechci říct kontrolu, protože by mi říkali, jako, že vlastně žádná kontrola není možná, ale úplně rozpolcení to názorový. Že tam jsou všichni prostě mezi, opravdu různě zaměření. Ne, mezi tou reprezentací v EU, v parlamentu EU a mezi, řekněme, názory a tím, co deklaruju prostě v České republice, protože tam, kdybychom se zeptali, co všechno odsouhlasili europoslanci, ano, tak to jako není jako podle mě v souladu s retorikou, mimo, kterou mají v České republice. Ano, všimla, takže zaprvé bych jako, to je říkám to nerád, já jsem ale jako trošku jako, asi jsem malej demokrat, ale trošku jako stranická disciplína nebo vůbec jako nějaký pocit jako toho, že jako není možný. Měli něco, by se držet zkrátka nějakého programu. Ne, a programu není možný, prostě není možný něco jiného říkat v Bruselu a něco jiného v Praze. Samozřejmě člověk může volit nějaký jako diplomatičtější formulace nebo to, ale nemůže to být v rozporu. A to si myslím, že bylo, no, tak doufám, že to tak do budoucna, jako že se ta, že ten minimálně ten rozevřený nůžky, jako že se sevřou. No. Takže to jsme měli tvůj názor teď na současnou politickou situaci v Čechách. No a není to teda důvod, ta tvoje jako skepse, když to řeknu, není to důvod k tomu, aby si přestal třeba dělat tu svoji činnost reportérskou, publicistickou? No, nechystáš se s tím nějak skoncovat? Určitě to člověka už napadlo, to já nebudu říct, jako to i jako sportovce, nebo v zaměstnání už to taky, ale nebo jako řekl, tady pro ty lidi nemá cenu, možná jít dělat. Možná i ve vztazích to často člověka napadne, ale pak jako se probudí, nebo to zase jako vidí jinak, jako, nebo se nějakým způsobem uklidní. Já myslím, že potom, jestli to trošičku nemáš, jako já proto teďka třeba jsme tady, jestli to potom zase není spíš ta touha vyrovnat ten mainstream a ty jakoby manipulace v tom mainstreamu, to tě zvedá znova a znova jít, to je něco ten, natočit, jak říkám, určitě, něco dělat. Určitě to se vracíme to na ten začátek. To pohání třeba mě, ano, jo? Prostě. Ano, to se vracíme na ten začátek, tohle bylo od samého začátku, je, že aby nebylo to, že někdo jako nemá pravdu nebo není schopen prosadit ten názor svůj jenom proto, že k tomu nemá
řekněme, nějaký technický prostředky, nebo to neznamená to, že když ho nevysílá prostě Česká televize, takže to je prostě pitomec, anebo někdo, kdo nemá pravdu. Jo, není, Česká televize není ani souborem všech chytrých lidí, ani jako nějakým vysílatelem jediný pravdy. Jo. Takže to bylo vůbec ten začátek nějak jako tu, i když samozřejmě je to s tím způsobem samozřejmě úkol, který asi se nedá úplně rovnat, protože kdo se může rovnat tamhle instituci, která má jednak samozřejmě velkou tradici, pracuje praní, prostě zkušený tým, prostě stovek, spíše tisíce lidí a tak se nemůže nějak vyrovnat, ale zase jako teďka budu trošku neskromnej, myslím si, že se nám jako zase lecos podařilo poměrně a nejenom nám, jako, ale i v poslední době se těch několika let se spousta lidí jako nějakým způsobem má vlastní aktivity, takže už se, když to řeknu teďka trošku natvrdo, tak už se České televizi tak nedaří tak lhát, jako v minulosti musí. A myslíš, že to je i díky takhle těmhle, jako třeba tvojí činnosti? Jsme samozřejmě jako kamínkem v nějaký mozaice a možná, že některé kamínky jsou větší a některé menší, ale to je jenom proto, jako říkám, jak už to neříkám asi jenom já, ale je to samozřejmě díky internetu, i když jako o svobodě úplně ideální se nedá mluvit, je to díky sociálním sítím, kde se taky nedá o svobodě mluvit, ale zase jako není úplně to, tak díky tomu zase jako se to nějakým způsobem prostě daří a už to není prostě tak jednoduchý lhát, jako bylo lhát jednodušší před 15, 20 a nebo před 50 lety. No prostě, ale není to ideální, jako je třeba to zase k tomu ideálnímu jako nějakým způsobem tlačit, ideální to nebude nikdy a to je jako a to byl ten začátek a to je určitě to co nějakým způsobem jak ty říkáš, motivuje i nás a nakonec motivuje i další i další, aby to neměli tak jednoduchý. No. Dobře, já myslím, že jsme řekli docela hodně věcí, nevím, jestli všechno, možná se ještě pak časem ukáže, že bys ještě něco chtěl světu říct skrze třeba tady můj pořad. Takže nevylučuju, že bychom se mohli zase znova setkat, ale pro dnešek ti moc děkuju. Já děkuju naopak tobě, protože já jako příliš často pozvání nedostávám a už vůbec ho nepřijímám, takže si myslím, že tohle mý rozhovory by se daly spočíst na prstech jedné ruky, takže je to opravdu jako historicky něco, když ne zcela výjimečného, tak výjimečného a moc děkuju za pozvání, za rozhovor a děkuji nakonec těm, co se nás buď dívají nebo budou dívat. Dobře.